Nová podoba parkovacích zón v Praze zatím stále zůstává nejasná. Náměstek primátora Zdeněk Hřib se totiž nezúčastnil březnového sněmu starostů, kde byly plánovaným tématem právě změny v parkování. Šéf rezortu dopravy v hlavním městě už v prosinci poslal radnicím návrh nové podoby zón placeného stání a zpoplatnění vjezdu do vybraných ulic. Změny se týkaly například zvýšení cen parkovného, zrušení výjimek pro elektroauta nebo vznik návštěvnického celoměstského paušálu pro přístup do všech smíšených zón. Tady městské části i město musí spolupracovat, protože chceme systém, který je pro všechny Pražany přijatelný. Chceme i pomaličku představovat veřejnosti nějaký náš komunální pohled na to, jak by budoucnost vlastně ze systému zón placeného stání mohla fungovat, jak to ovlivní dynamiku dopravy v Praze, jak to ovlivní automobily, jak to ovlivní servis pro Pražany. Od úpravy stávajícího systému si vedení slibuje především zlepšení životního prostředí a menší finanční zátěž pro město, jelikož v současnosti je parkování Prahou dotováno z více než 90%.